sadě P-Shine najdeme tyto produkty. Pastu, která obsahuje včelí vosk a mateří kašičku. K této pastě se používá leštička, která má povrch z přírodní kůže jelenice. Dále je zde pudr, který je z drcených lastur. K pudru se používá leštička, která má taktéž povrch z přírodní kůže jelenice. V sadě dále najdeme malé pilníky. Dále sada obsahuje špachtli, která slouží k nanášení jak pudru, tak také pasty. A poslední je jelenicová hadřička, která slouží na závěrečné dočištění nehtu a zároveň vyleštění. Nejdříve použijeme dezinfekci kůže Lavosept. Musíme zdezinfikovat jak ruce své, tak také ruce naší zákaznice. Ve druhé fázi přistoupíme ke klasické manikúře. Nejprve upravíme délku nehtu a jeho tvar pilníkem, poté pomocí pomerančového dřívka zatlačíme kůžičku a tu poté seřízneme speciálním seřezávačem. Fáze 3. Pomocí zelené leštičky s jelenicovým povrchem naneseme na nehet pastu obsahující včelí vosk a mateří kašičku. Nabereme na špachtličku a poté přeneseme na zelenou leštičku a opatrně zapracujeme pastu do nehtů. Malé brusné částice se postarají o vyrovnání případných nerovností. Zalešťujeme vždy jedním směrem. Čtvrtá fáze. Pomocí růžové leštičky naneseme na nehet pudr z drcených lastur. Pomáhá uchovat vysoký lesk na delší dobu. Pudr opatrně zapracujeme do nehtu.